Dobrý den, kartářka Marta, co pro vás můžu udělat? Dobrý den, Marto. Dobrý Čtu den. váš inzerát a chtěl bych od vás vyvěštit. Dobře, určitě. Tak teď mi záleží vlastně, co byste potřebovali, jakou byste měl otázku. No já nevím, co umíte, jako. Ovládáte karty nebo co ovládáte? Tak vykládám karty, ano. Vykládáte karty, jo. Mm-hmm, A máte je v ruce, jo. Prosím? Máte je v ruce, ty karty. No karty, ano. Jo, máte je připravený teda, no. A můžu se ptát, na co chci, jo. Můžete se ptát, na co chcete, ano. No tak samozřejmě v mezích možností na ty karty. Jsou tak já se vás teďka zeptám. Víte, co se stalo v Japonsku, ne? Ano. No. A co myslíte? Ty radioaktivní vlny došly k nám? Myslíte, že tohle je otázka pro karty? To spíš bude otázka pro někoho vzdělanějšího, ne? No tak já nevím, vy určitě říkáte pravdu, ne? Při těch kartách. No tak samozřejmě, snažím se. No tak to je jedno, na co se ptám, ne? Dobře. Vzdělanější, víte co? Rozumíte mi? Prostě mi normálně odpovězte, za to platím, anebo to ukončíme ten hovor. No tak samozřejmě, jako můžu vám no tak to frčí, 70 Kč na hodinu, ať to frčí, paní. Můžu vědět vaše křestní jméno? Moje křestní jméno je... Já vám řeknu příjmení, jestli chcete. Ne, mně stačí vaše křestní jméno. No tak Kája Vlezlý, no. Tak Kájo, já bych poprosila o trošku více slušnosti, protože výklad karet je opravdu... Ale já vám rozumím, ale 70 Kč na minutu je taky něco pro mě jako... Rozumíte mi, já jako ty peníze si nesuzám z prstu. No tak samozřejmě, jako určitě, ale tak jako nemusíte říkat takový věci, jako ať to frčí, to frčí, jo. Paní, jasný, tak pokračujeme dál, ale jedem. Já si nejsem... Dobře. Jedem, uklidněte se normálně, míchejte a myslete na ty radioaktivní vlny. Ne, opravdu já to chci vědět a jako já jsem z toho hotový, já se tady s kámošem hádám a já jsem z toho hotový prostě. Potřebuji vědět nějaký názor od vás. Takže Kájo, hlavně předně, jako vy se uklidněte, protože já jsem zcela klidná a já mám úplně jasno a vím, že ty radioaktivní vlny k nám nedošly.